Tak čau lidi, moje jméno je Kurz a já vás vítám u gameplay na hry Roblox. Jsem tady na serveru, teďka nevím jak se jmenuje, ale jsou tady jako kdyby strašně postav, tady jsou třeba ninjové, nebo já nevím jak se jmenuje, tady se můžeme říct takhle. Máme takový meče za sebou, jupí. No, takže jdeme na to, tady jsou ještě nějaký další ninjové, ty jsou spíš takovou pod maskou. Tady SWAT, no teď jsem si dal přelbu a docela se mi bagla. No ty vole. No, skvělý. Mám bagnutou na hlavě přilbu. Víti, zkusím to. No, to se... Proč mi to nechce dát? Ty vole, tady je to všichni zabagovaný. Dejte mi to. Oh, co to mám na sobě? Ty what the fuck? Tak to je masivní. Hustý. Haha. Ještě ty vlasy. Hustý. Jaký admin pack, nebo co to tam je napsaný. Jo, to je tady toto, budu moc lítat, jo, ne, nebo jo. A teďka budu lítat, jo, jupí, umím lítat, ne, neumím. Ne, ona to nejde, no, ty mě zabili, skvělý, oni mě zabili, tam byl nějaký borec úplně s nějakým plamenometem, nebo co to tam bylo. Jdeme dál, tak co si vezmeme teďka. Pojď sem, ty jsi mě zabil, no tak se na to, ty máš dobrý brnko. To přidala speed, ne, to portuje. Hustý. Amerika. Nechci Ameriku, srovná Gold Ninja. To jsou ti, jak se jmenuje, takový z toho filmu, nevím jak se jmenuje, kašlu na ně. A teďka, chci, abych měl takový štíhlý tělo. Nevím, 20.0, myslím, že to je, nebo já nevím, když tak mě opravte. Jo, už mi to mění, a do píči. Prosím, ať se mi to změní. Jo, změnilo se mi to. Ne, já jsem kokos. Prosím, ať se mi to nemění, prosím, ať se mi to... A do píči. Mně se to změnilo. Nač, proč se mi to změnilo, já jsem takový debil, úplný kokosem. Ach jo. Ach jo, to je na hovno. Ach jo. O, tam počka. Jo, mě se změnilo, jupí. Tak, jdu dát nějaký kill. Jdeme na ně. Tak pušku, ne, toto chci, já nevím, tak kašlu na to. Ano, to si vezmu a teďka jdu na ně. Tak pojď sem ty dydlo. Pojď sem. To je dydlo. Takový dydlo. Kurva. Zombíci, kurva, to jste mi nemohli říct, že tady zombíci. What the fucking bitches, mother. Ten hrob tam. Bitches. What the? I believe I can fly. I believe I can dash to fly. Nebo já nevím, jak takhle zpívá. Tak a jdeme dál. What the fuck? Uděláme co největší koule a středíme to ten hrát. Ne, nebo ne, jo. What? Jo, škoda. Středíme to nahoru na sebe a pak to pustíme, jo. Teďka já nechám, ať to nás zabije, no tak ne. Zombíci debilní. We 1, 2, 3, go!
jedem. Jedu na koni. Jedu na nějaký modrý hovadině. A mám nějaký divný vásy, který jsem vůbec nechtěl. Ať tady má vásy! No, zatím. Omega Gamer, tak chci domů. What the fuck? Ano. Já dal jsem do někomu kill. Ne, nikoho to nezabilo, ach jo. Tady tuhle ženskou zabil. Ne? Ona přežila? To je... Ale nic. Spáče mi chce. Nevím proč. Tak. Bombác. Jsem brumbá, vole. Bombác, brumbá, vole. Bombác, bumbá, vole. Bombác, bumbá, vole. Bombác, vole. Bumbá, bombá, vole. Bumbá, bombát, vole. Bumbá. Dobrý, ok, konec. Jdeme zase hrát. Věnovat hraní. A kurva. A moje oči, ty jsem takhle rukama přiláděl přes oči a zrovna nezabili, no skvělý. Tak úplně, vidím všechno červeně. Au, má oko, vidím všechno červeně. Prečo? Prečo, bože? Chci mi spát a nevím proč, a zase mě zabili. Ne, jsem v turbo zombíci. Tady se spavnou zombíci. Oh my god. Já jako první hrdina Bruce Lee je zachráním. Zabiju. Pardon. Beat. Fucker. Motherfucker, gentleman, motherfucker, to je nějaký smrtkař, nějaký mák, nebo nějaký, ty vole, co to je za postavu, to je, mění se mi to? Už se mi to rýsuje, ty kráso, tak to je luxusní postava, jo, tak jako s tou se mi bude hodně dařit, Jedeme dál. Jedu dál. Teďka vypadám úplně libově. No, tyhle mi to zmizlo. Jo, vypadám úplně libově. A že tady se mi bagla ruka. Bagla se mi ruka. A já bych to někde už asi ukončil, protože se mi chce spát. Drž, ještě tam zabiju ty zombíky, co jsou dole, bombát. Au, má oko, kurva. Tak, jo, tak tady bych to někde už ukončil. Nemohl bych to někde ukončit. Au, a tady se takhle proletíme. Wow. Takže tam jdeme tady pár zombíků. Tak ne, úplně na to seru.
tady někoho zabiju. Ty vole, pořád se můžu spát do prdele, hlavně se s tím spát nebo gameplay, prostě nějaký takový polhodinový a nechci to spát, ty vole. To je hrozný, tady ještě zabiju ty zombíky za sebou, to bude epic! Wow, ty vole! Já jsem ani jednou z nich nezabil, jak si prdel. A jo, zabil. Mě zabil můj vlastní věc, nebo mě zabil ten zombík? Napište mi to do komentářů. Oh my god, to by bylo teda všechno, takže čus.